našeho videa 10 věcí, co nedělat na hřišti. Tady máme našeho pomocníka Mikyho. Čau. A tady Josefínku. Ne, moje. Jo, je to tvoje. A tady jsem já. A uděláme... Ne, Pepi. No jo, Pepi. A ukážu vám, co nedělat na skluzavce, co nedělat na nějakých, já nevím, co to je, co nedělat na... Třeba na tyčích. Na nějakých těchhle, co dělá v domečku, co dělá na koloři, co dělá na pískovišti, co nedělá na koníčkovi a co dělá na houpačce a co dělá na lavičce. Tak jo, začneme, co nedělat na tady těhle skluzavce. Tak jo, scéna první. Scéna první. Teďka věc, co nedělat na houpačce. Takže můžeme začít. Normálně se houpeme. Další budou tam ty žebřiny. Tak jo, normální den. Děláš? Co mu je? Takže další bude tohle. Věc smrti. Dáte na tomhle. Ne, pojď na to, radši. Super věc, že jo? Další věc na koníkovi. Tak, hezky. Počkat. No dál, no dobře, hezky. Ty jdeme!